ještě... Je velká 2 metry a naučím se na Já dál to nedočet, no výborně, tak aspoň, že se přiznáš. hlavně když bude tady to pojedou pryč. Odpočin, to se tak. Děkuju, Maru, máš na hlavě velký márek. Ty mi řekni... Má trošku bol. Jaký říkáte Františce kapesníček? Ty na 20. Můžu já? Na paní Žábo. Paní Žábo. Já začnu ty boči, takže jsou mě největší a že to mě fotí. A to hezky tak bulvy, ty jsem nikdy v životě neviděl. Mám hezký bulvy, jo. Kdo jich necvrnkej, ty bych chtěl úplně tvoj. Já vidím to srdce, akorát, že myslivec udělal něco jiného. No a co myslivec udělal? Zabil srnku a vzal srdce z té srnky. Ano, ale Matecha jí to našla. Protože díky kouzelnému zrcadlu. No a ten jí prozradil, kde je, víš, že byla u nás, no. A kdo zachránil teda pak Sněhurku nakonec? Princ. No. Tak těch tomu trpaslíku nedáme do supy. Já to máma. No, tak já Teda není tvoje máma. A od kdy máš za mámu šmudlu, prosím tě? Já nejsem šmudla. Jediný šmudla prej neměl vousy, takže já musím být asi nějaký stydl. No, a teď kde je Pavlík? No, tak to by se dělo, to si ty, co se pořád nechceš fotit. A kde je Míše? Ale takhle by to nevadí, teď mě můžeš fotit. Tak, tady už je taková větší skupina. To s nima určitě, když to dám trpaslíku, dám do kupy. Nedáš si papírek. A teď má hlavu tady řečí. A dáte mi prostě trpaslíku do kupy, prosím? Co? Hej, trpaslíku, podívej se na mě. No, to si trocha, no. Kejka. A ještě. Dáte mi papírky? No, dál. Jo, a ty jak jsi? Tak, Pavlík. Možná na tebe počkám. Děkujem. Hej, chlapi! Počkejte! Mají jako dostihy, kdo dřív bude na konci, nebo... Stejně je taky předvěstí, který skáčí. Máte ty masky aspoň dobré, že vás neče roku má být. Ale je zase teplo, víš? No, to je teplo i bez těch masek. Rozhodně, to asi bude pršet. Až a zešli. Teď jak jsem. A dáme kolo. Tak si, já se stoupím tebe takhle. Tak mi něco povězte. Nudle. V lese je nám velice dobře. I s těma komárama, jo. My jsme raz. Teda paní mámo, vy máte kočár. To je landau na 5 parkantů. Vy máte kočár. Pojďte házet, kluci, pojďte. Ještě tuhle mašličku nemáme. Našu, to byste dvě velký, tak vám do malýho, když se trefíte. Dědo, pojďme držet vozy, jak spíš podvoješ. Jak já nemůžu podržet vozy. Je! Tak tě pustím. Hanču měl pazel. Vůbec nebyl plný. Jo, jenom jsem byl tam na začátku. Vidíš, to vidíš. A neříkáš, teď nevidíš. Teď ti se neříká, že vidíš.